Oldřich Kaiser, Jiří Lábus, jak to vidí Tlučhořovi. Vlastně tu lampičku, už to mám dost. Ještě chvilku do svíce, no. No proč, co je s tebou? Mě hycuješ? Počkej. No to snad ne. No tak Ruško, no tak si už takhle léně. Nevrce, ty si pořád vrtíš. No protože já bych ráda spala. No, kdybys měla nějaké čmelíky, nebo nějaké takové věci. No ty máš asi něco, ne? Od tebe jsem něco chytla, ty čmelíky, co kecáš ty. Já jsem totiž toho plnej, víš, Ruško. A muselo to ven ze mě, tak se nezlob, ale... No tak už to je venku, nebo co? Počkej, no mám to tady někde napsaný, počkej. Já jsem tak muselo to ven, nebo to není, jako je to v tobě, tak kde... Sakra. Tady to mám, tady. Víš, co, kde má... Já jsem myslel se... Kde? Tam? Chytl jsem pero a začal jsem zase psát. Proboha. Rozumíš? A mám tady báseň. Svaně, ty jsi takový ten dobrý posluchač, ty jsi mi všechny básně schvalovala, jednou se řekla tu jo, tu ne. Tak Svaně, co řekneš teď? Já už se lekla, tak jo, tak poslouchej, je to trošku jako taková skica na tu dobu dnešní, které právě žijeme a které snad budeme žít. Tak to víš, jo. Poslouchej. Už je to zase tady. Už nezemřeme hlady. Už zase svítí rudá. Každý každého zas udá. A budou vědět zase všichni všechno. Tu modrou barvu z odesáky, co hádají se o desátky, zas mažem mokrou houbou času. A zase... Počkej, já to tady nemůžu vypadl ty zub tě vypadl. Tak mi to nasáď. Tak, já se to sundám celý. A zase světlo jasu dál svítí na tu krásnou českou zem. Zavřeme všechny tuneláře, zůstanou tu jen rudé tváře, poctivců, co nakradli si v minulém svém věku. Však pro ně je tu jenom trochu vděku, že za to nové zase tvoří. To modří, to jen všechno boří. Co tomu říkáš? Proboha, ty tak sliníš, tak bych celý zase... Abych zase prala. Ale je to úderné, víš? No jo. Tak pojď, dej mi pusu. Radši čti.